To ne, to je bez folie, bez folie, koukej. Bez folie, pečuje, jsi si nevím. Já to nevidím. Jo, hele, brýle, bez já to nevidím. Pojď, já to nevidím. Brýle s tím mojím hodem. Pojď, pojď, pojď. Mazec s tím mojím hodem. Sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.